Možná jste netušili, že se v srdci rovinaté Hané na kraji Olomouce nacházejí velehory. Jsou sice jen umělé a pod střechou, pro milovníky lezeckého sportu ale skýtají ideální příležitost vyzkoušet si své schopnosti. V sobotu tak s vervou a nadšením činila více než 100 dětí z celé republiky v rámci jednoho z dílů seriálu Českého poháru. Je to lezení na obtížnost, lezení pro děcka do 14 let, kdy máme 3 kategorie, u 10 je do 10 let, u 12 do 12 let a u 14 do 14 let. Každý má jinou trať, lezou se 2 kvalifikační cesty a 1 finálová. Obtížnost je různá a hlavně u tady těch závodních cest většinou cesta graduje, takže kolikrát je obtížné vyhodnotit tu obtížnost cesty, protože dole je lehčí a nahoře samozřejmě je těžší, aby se rozřadili ty závodníci. 11-letou Lucii Rychlou z Olomouce vždycky bavilo lézt po stromech. Před pár lety je díky zájmovému kroužku vyměnila za stěnu z úchyty. Co je vůbec na tom nejtěžší na tom lezení pro tebe? Tak asi vždycky se zvednout, že ty chyty jsou daleko od sebe, tak vždycky asi, jak je to daleko od sebe, tak tady tohle asi a to cvakání. Jako kočka hbitě šplhá stěnou vzhůru i 8letá Emma Králíková ze Zlína. Jak by také ne, vždyť s lezením začala sotva se naučila chodit, už ve 3 letech. Co tam bylo nejtěžšího na tom? Ten začátek nebo ten konec? Ten konec. Jak dlouho už lozíš? Teďka lezu 5. rok. Je to dobrý, akorát mě vadí, že tady je trošku povrch, že se klouže na nohy. A lezu se mi dobře celkem. Jak dlouho to děláš a co tě na tom nejvíc baví? Lezu asi tak 5 let a baví mě lízá vody. Lezecký areál Flashwall v ulici Za Panelárnou ve Chválkovicích začal fungovat před 2 lety. Zájemcům nabízí přes 130 cest různé obtížnosti a stále přibývají další. Zkusit si to může kdokoliv, naprostý laik i zkušený lezec. Je to strašně přirozený pohyb pro lidské tělo, protože lézt umí téměř i batole, takže každý člověk je schopen tu cestu vylézt. Pak záleží, jakým způsobem a jakou metodikou. To samozřejmě se pak člověk musí učit. Nabízíme pro laiky, pro pokročilé možnost, mohou nás navštívit jak individuálně, nabízíme kurzy pro děcka kroužky do 15 let, pro studenty kroužky, pro dospělé kroužky, anebo i kurzy jednorázové. Tak co, nemáte také chuť si vylézt stěnu? Více informací najdete na www.flashwall.cz.